My bychom si měli tedy říct o tom, jak se naučit číst etikety. Ono je to strašně rozsáhlý a široký téma, takže já jsem se zaměřila spíš na takové věci, které si myslím, že by lidi měli všeobecně znát a měli by se jich třeba i všímat. Ono vůbec, proč je důležité číst etikety? Ono, člověk si řekne, kdybych měl číst úplně všechno, co kde potkám, tak to strávím v nějakém supermarketu klidně celý den, že jo? To je jasný. Ale ono, tím, že si potom zaměříte na určitý detaily, tak si můžete třeba už dlouhodobě vybírat určitý potraviny, které můžete kupovat. Všimnete si určitě některých věcí, já doufám, že po dnešní přednášce si všimnete víc těch věcí. Myslím, že spoustu toho třeba i budete znát, tak to si mezi sebou srovnáme. Tak, první moje otázka zní, co rozhoduje při tom, když si kupujete určitou potravinu? Kdo si kupuje na základě ceny? To znamená, že čím je nižší cena, tím proto si to koupíte. Nebo když se rozhodujete mezi dvěma určitýma potravinama, ten hermelín a ten hermelín, tak prostě vyberete tenhle ten, protože má nižší cenu. Nikdo? Tak to jste na tom docela dobře. Kvalita? Fajn. A tu kvalitu, tu posuzujete podle toho, že vám o té potravině někdo řekl, že je kvalitní, nebo jste to viděli někde v nějaké reklamě, nebo jste si to nějakým způsobem sami zjistili? Většinou zjistili. Fajn. Na základě teda reklamy nebo nějaké doporučení? Ono to má hodně společného samozřejmě i s tou kvalitou. Super. Na základě toho, že vám ta daná potravina chutná a je vám úplně jedno, jestli je kvalitní, nekvalitní, jaká je. Já si myslím, že většina, že když mi něco chutná, proč bych si to nekoupil, že jo? A jiný, popravdě mě teď nedopadá, co by to tak mohlo být, ale třeba někdo má nějaký jiný důvod, proč něco kupuje. Ano? Třeba řekl zvyk prostě. Jo, jasně. Že když se od malička zvykají, že si kupuješ selský jogurt, tak si ho prostě kupuješ i v dospělosti a je ti úplně jedno, co to je. Jasně. Primrňáček, dieta, jasně. Že prostě nějaký určitý typ a pak člověku nic nezbývá, že jo, nějaký bezlepkový a takovýhle, tam člověku nezbývá nic moc, nebo se lidi rozhodnou, že budou kupovat bio, tak berou všechno, co má na sobě nálepku bio. Já možná se k tomu dostanu, kdyby se náhodou k tomu bio nedostala, tak zapomněla jsem na něj, protože ono je toho hodně, tak mi to připomeňte. Já k tomu mám takovou poznámečku. Tak. Tady máme vidět takovou etiketku. Já jsem schválně zvolila etiketu. Je to taková jako pseudoetiketa, to pivo samozřejmě neexistuje. Já doufám, aby mě někdo potom nežaloval, že jsem mu tady dělala nějaký špatnou reklamu. V podstatě takhle by mohla vypadat etiketa, kromě jedné věci, která tam nemá úplně co dělat, ale já jsem tam dala, aby jsme to měli jako komplet. Já se budu dneska bavit spíš o balených potravinách, protože ty, co jsou nebalený, jako pečivo nebo nějaký vážen salámy a tak ty mají na etikety trošku jiné podmínky. V čem se shodujou, ale spíš se budou bavit hodně o těch balených, protože ty i člověku přijdou do ruky s nás. O těch ostatních se zmíním, ale uvidíme. Co by taková etiketa měla obsahovat? Takže, pivo světý ležák, to není název, ale to je vlastně určení skupiny té potraviny. Protože daný legislativně to, že ano, potravina se může opravdu jmenovat třeba Primus, ale to člověku nic neřekne. Co je Primus? Je to pivo, je to víno, co to je? Takže musí být přesně určený, co to je za druh. Takže v tomhle případě se jedná o pivo. Musí tam být složení. Potom je tam, pokud se to má skladovat při určitých podmínkách, tak to musí být uvedené na etiketě. To znamená, že třeba jogurty musí být, že jo, v ledničce vždycky, takže tam máte uvedenou teplotu třeba 0 až 8 stupňů Celsia. A na té etiketě to musí být, že to má speciální druh, jako speciální teplotu skladování. Potom je nějaké doporučení, v tomhle případě třeba, že máte podávat chlazený. Na pivech to bývá hodně často, třeba na ochucených berelech to bývá. Potom nově od roku 2017, tak by měla být na každé potravině nutriční tabulka. Za to můžou Evropská unie. Někde je to dobrý, někde je to špatný, u toho piva je to třeba trošku zbytečný. Potom tam máme takzvaný čárový neboli EAN kód. Potom tam máme dobu použitelnosti. Název toho výrobku, protože ten být musí.
Občas tam bývá nějaká takováhle značka jako regionální potravina nebo klasa. To potraviny získávají v případě, že jsou v daném regionu za prvé nějak výjimeční, další splňují určitý podmínky pro to, aby mohli vůbec dostat nějaké takovéhle ocenění. Není to daný žádnou legislativou, je to v podstatě jenom v podmínkách toho vydavatele, té určitý skupiny, to znamená klasa, je určitý vydavatel, regionální potravina a podobně a musí splňovat přesné podmínky pro to, aby ta potravina musí být třeba z daného regionu, musíte mít nějakou tradici, aby vůbec mohla to značku dostat. Pro vás jako pro spotřebitele je to v podstatě známkou toho, že ta potravina je v uvozovkách kvalitnější, protože je v tom daném místě vyráběná třeba několik desítek let. Vždycky tam musí být ne výrobce, může to být třeba i distributor, což to je strašně zavádějící, protože občas si přečtete, že ten výrobce je plácnu od někud, opravdu třeba z Plzně, ale on to není výrobce, on je to jenom někdo, kdo prostě si tu potravinu někde nakoupil a pak ji šíří dál. Není daný to, že to musí být nutně výrobce. O tom se taky ještě určitě budu zmiňovat. Vždycky tam musí být uveden množství na výrobku. To Ečko se tím znamená, že se jedná o přesné množství. To znamená, že ve chvilce, kdy máte E půl litru, tak tam vždycky v té lahvi musí být půl litr. Protože na to potom chodí kontroly a ty kontroly, když by zjistili, že tam je méně než půl litru, tak dávají pokutu. Když zjistí, že tam je víc než půl litru, tak taky tu pokutu dávají. To je ten největší paradox. Protože tím pádem neokrádáme zákazníka, okrádáme my jako producenti sami sebe, že jo. Tak. Přesně tak. V dnešní době se na tohle to strašně hraje. Tak, obsah alkoholu, ten musí být uvedený v případě, že ten daný alkohol má víc jak 1,4%. Takže tím pádem pivo má kolem 4,4, takže na pivu byste to měli jít vždycky. Potom máme třeba nealkoholické pivo. Nealkoholické pivo má tu podmínku, že jakékoliv nealkoholické pivo musí mít do 0,5% včetně. To znamená, že běrali většinou mají těch 0,5. Pokud je nějaký pivo nazýván nealkoholický a má více jak 0,5, tak už je to špatně z hlediska legislativy, protože už nesmí být nealkoholický. Ono je to strašný slovíčkaření, ale takhle to prostě je. A je třeba si uvědomit i to, že když si dám birel, který má těch 0,5 a pak jdu řídit, takže můžu nadejchat. Každý si myslí, že když je nealkoholický pivo, že nemá žádný alkohol. Ale to není pravda, protože můžeme do těch 0,5. A potom, když si dáte 8 birelů, tak vlastně si dáte jedno normální pivo. Tak, a tahle ta věc, to je to, co tam na tuhle etiketu úplně nepatří, protože to je takzvaný veterinární ovál. Ten se dává na potraviny živočišního původu, to znamená na masa, na salámy, na sýry, na mlíka. A je to v podstatě pro vás, dá se říct, jediná záruka toho, že se jedná o českou potravinu, pokud tam má také to CZ-ko. Protože já vám řeknu ještě další věci, které můžou být trošku, které trošku vás můžou navést k tomu, že ta potravina je českého původu, ale nemusí to být vždycky pravda. Což je jako nezbrojím proti polským potravinám, ale my všichni víme, jak to s nima trošku je, že jo? A taky si o tom trošku povíme. Takže jediný veterinární ovál s CZ-kem je záruka toho, že česká potravina. Nebo případně jiná, podle toho, jaký kód to má. Tak. Teď se budeme bavit o těch jednotlivých částech. Já se zeptám, ví někdo, jaký je rozdíl, když je na obale napsaný minimální trvanlivost do a když je tam spotřebujte do? Ano? To minimální znamená, že do té doby to vydrží, ale když se to může konzumovat i potom. Spotřebujte do, že byste měl sníst opravdu do toho data. Jo, v podstatě jo. Myslím nějaký těch specializovaných potravin. V podstatě je to opravdu tak, že minimální trvanlivost do znamená, že tu potravinu skutečně můžete konzumovat po tom datu, může se i prodávat po tom datu, ale musí být oddělená zvlášť a označena, že teda je prošla minimální trvanlivost. Je to u méně se kazících potravin, to znamená třeba u nějakých bonbonů, sušenek a podobně, který se zase až tak nekazí, není tam tak silná bakteriální nějaký zásah. Zatímco potřebujete do je opravdu u potravin, které podléhají rychlé zkáze. To znamená, to je opravdu třeba mléční výrobky, to hodně často bývají. Mlíka, vajíčka to bývají a tak u některých případech. A po tom datu se nesmí ta potravina prodávat vůbec. Nebo respektive neměla by, a pokud to někdo dělá, tak je to špatný. A ani by se neměla po tom datu samozřejmě konzumovat.
Je nutný říct, že oba dva ty termíny si vybírá výrobce té potraviny na základě nějakých svých zkušeností. To znamená, že pokud, protože se samozřejmě u každého výrobku dělají testy trvanlivosti předtím, než jde na trh, takže ten výrobce už ví, že přibližně tenhle salám vydrží 100 dní. On tu trvanlivost dá třeba trošičku nižší, dá jí třeba jenom 80 dní, aby tam měl určitou rezervu. Kdyby náhodou se mu to potom vrátil třeba v nějaký reklamaci, kvůli tomu, že to je, já nevím, plesnivý nebo podobně, aby on měl důkaz toho, že ano, je to 79. den, ale ten den nám to ještě vydrželo, my jsme dělali na 100 dní. A v zásadě téměř všichni výrobci dělají tu trvanlivost, kterou dávají zákazníkovi, nižší než ta, která skutečně je. Hodně je příklad je třeba právě u jogurtů, který když sníte po datu minimální trvanlivosti, tak se vám v podstatě nic nestane. Třeba ještě 14 dní potom, dokonce. Jo, protože tam není vůbec nic, co by vám škodilo, a navíc ty jogurty opravdu mají vyzkoušený dlouhou trvanlivost. Někdy se stane, že na tom výrobku není žádný datum. A to je u takových těch věcí, jako je třeba archivní víno. Protože na víno samozřejmě čím díl, tím je lepší. Mělo by být, dobře. Takže tam třeba nemusíte najít vůbec žádný datum. Jinak datum minimální trvanlivosti nebo spotřebujte do respektive datum použitelnosti je povinný údaj na etiketě. Musí být čitelný. To je další věc. Hodně často se stává, že tam máte napsaný minimální trvanlivost do a nějaká rozmazanina. Tak to chvilku ten výrobek by vůbec neměl být na trhu. Tak, EAN neboli čárový kód. To je trošku právě takový, že vás může navést o to, právě k tomu, jestli se jedná o tu českou potravinu. EAN není povinný údaj, protože ten spadá do určitého systému, který jsme GS1, který je rozšířený všude možně po světě, ale jsou země, které samozřejmě to neuznávají a tím pádem tam čárový kód vůbec nenajdete. Je to prostě takový mezinárodní systém, který ale není legislativně podložený. Získávají ho, zase když ten výrobek ho má, tak je to pro něj benefit, protože samozřejmě se to líp pracuje v logistice, že jo, protože si to jenom napípají a nemusí se nějak složitě to počítat a podobně, takže pojďte o těm různým systémům. Ten má, jak vidíte, má různé části. Já jsem si vybrala takzvaný EAN 13, ono jsou EAN 13, EAN 14, 128, záleží na tom, kolik má v podstatě číslic, respektive kolik pruhů má. Každý z těch EANů se používá pro jiný typ výrobku. Tenhle ten EAN 13 se používá typicky na výrobku přímo, nalepený na, právě na té etiketě. Skládá se z částí, kdy 859, ten začátek, vám značí, o jakou zemi jde. To znamená, 859 je naše. To znamená, že ve chvíli, kdy výrobek je vyrobený v České republice, měl by teoreticky mít 859 na začátku. Potom 124, 101, 2, 3, 4, to je část, kód, který dostane určitý výrobce. To znamená, že každý výrobce, který je, tak ten dostane přidělený od GS jedničky od toho systému svůj určitý unikátní kód. To 56001, to je soubor číslic, který ten daný výrobce dostane pro používání. To znamená, že on má vlastně rozsah těch pěti číslic, někdo to dává tak, že má interně nějaký číslo výrobku a proto tato část kódu je potom třeba 76001. Někdo to má třeba, že to vede jako řady, to záleží zase na tom výrobci. A šestka je kontrolní číslice, která je vypočítávána přes nějaký složitý výpočty a dojde se k ní takhle. S těma EANama je trošku potíž v tom, že třeba řetězce velký, jako je Billa, Albert a podobně, tak si určují svoje EAN kódy. Protože oni mají taky přidělené svoje kódy a tomu výrobci řeknou, ano, vy nám děláte tenhle výrobek, děláte nám tenhle obal a my na něm chceme tenhle čárový kód. A tím pádem to není úplná záruka toho, že to je právě vyrobený v Čechách, protože může Billa říct nějakým polskému výrobci, dobrý den, my bychom chtěli, aby to mělo tenhle EAN a začíná to 859. A ten výrobce s tou 859 to udělá. Je to, dejme tomu, ojedinělý, ale může se to stát. Tak, na výrobku máme složení. A složení se píše podle pořadí, podle obsahu té dané suroviny v tom výrobku. To znamená, že ve chvíli, kdy máte třeba tuňáka se zeleninou a na prvním místě máte mrkev, tak se dá čekat, že toho tu nějaká tam moc nebude. Tak to prostě je. Takže když se kouknete na určitý potraviny a zjistíte, že se to nějak jmenuje a na prvním místě máte vodu třeba, tak to taky není asi úplně nejlepší. Takže přesně se to píše tak, kolik tam toho je.
Někdy se uvádí procenta, někdy ne, nemusí se. Tím, že se to uvádí opravdu podle množství. Alergeny musí být zvýrazněny. Různě podtržením, nebo jenom, že to je tučně, nebo barevně. A většinou tam i na té etiketě bývá napsáno, že alergeny jsou vyznačeny tučně. Třeba. Alergeny každý víte, co je. Oříšky a podobně. Jo? Tak. Složení není vyžadované pro jednosložkové potraviny, protože opravdu, když máme mlíko, v kterém nemá být nic jiného než mlíko, tak tam nebudeme psát složení mléko. Takže tam třeba by se to vůbec nemuselo uvádět. Rozdíl je potom, když je nějaký třeba zakysaný nápoj, kde už máte mléko a máte tam nějaký bakteriální kultury, tak ty se to musí napsat taky. Tak. U nebalených potravin, to znamená u pečiva, nebo třeba právě u těch salámů, sírů, lze požádat o složení. To znamená, že máte ty pulty v těch supermarketech, tak můžete kdykoliv přijít k tomu, kdo tam je, on byl asi se strašně nadšený, ale je to jeho povinnost. A můžete říct, mně se líbí tahle ta šunka, já chci vědět její složení. A ten dotyčný vám ho musí přinést a ukázat. Můžu se přiznat, že si myslím, že jsem viděla snad jednoho jediného člověka za celý svůj život, který opravdu to takhle dělal. A to byl právě nějaký, co měl právě bezlepkovou dietu a potřeboval opravdu zjistit, že tam ten lepek není. Protože to, že se něco jmenuje bezlepkový, tak není záruka toho, že to je bezlepkový. Bohužel. Takže u těch potravin opravdu u pečiva si můžete taky zažádat o složení. Někdo třeba preferuje žitný chleba. Ve chvíli, kdy máte na chlebu napsané, že to je žitno pšeničný, tak bohužel je tam žito a i pšenice. Takže sice víc žita a méně pšenice, protože v názvu se to má uvádět taky, tak, jak je to podle množství složek, ale taky to není záruka. Takže ideálně si říct o složení. Tak, naše milovaná Ečka. Já vždycky říkám, že všichni, když se řekne Ečka, tak se všem naskáčou ty osypky po celém těle a řekne si tak a má to jakýkoliv Ečko, nekupuju. Nikdy. Není to taky úplně dobrý, protože některé Ečka nejsou špatný. V podstatě Ečka, které tamhle vidíte, E300 až 399, jsou antioxidanty, které my zase naopak chceme. Takže to je právě třeba vitamin C, který chceme. To znamená, že ve chvíli, kdy tam máte kód E něco, tak je dobrý se tomu úplně nevyhýbat. Když se všimnete, tak každá ta skupina těch Eček tak začíná jinou číslicí. Protože nikdo si nemůže pamatovat ty tisíce těch Eček, které vůbec jsou, co to je zač. Ale když chcete se v tom trošku orientovat, tak stačí si zapamatovat, že aha, E-stovky jsou barviva. Většinou nejsou nic moc. Protože jsou většinou chemického původu. E200 až 299, to znamená, ty, co začínají E2, jsou konzervanty. Konzervanty na jednu stranu nejsou špatné, na jednu stranu jsou. Ono totiž u většiny potravin je potřebujete, abyste je vůbec mohli vyrobit. No to je taky další věc, na kterou se člověk musí trošku zamyslet, protože je fajn, že neberu Ečka, ale já nevyrobím ten salám bez toho Ečka. Takže buď nebudu jíst ten salám vůbec, nebo tu šunku, nebo se smířím s tím, že tam teda hold mám nějaký jeden konzervant třeba. Máte emulgátory, máte protispékavý látky, látky zvýrazňující chuť a vůni. To je hodně často třeba u bramburků, že jo, protože jak my máme bramburky, které mají cibulovou příchuť, tak cibulová příchuť je Ečko, protože to tam musíme jak uměle dodat. Leštící látky, to bývá třeba u lentilek. To nedávno říkal nějaký známý, že objevil, že na lentilkách je asi 20 rakovinotvorných Eček. A potom máte ty, co jsou 1000 až 2000, což jsou další látky. Tak, tady máme vypsané složení. Máme napsané složení, které je takhle krásně vypsané, a složení, které máte tamhle s těma Ečkama. Když byste to potkali, kdo by si koupil ten první případ? Ruce nahoru. Fajn. Kdo by si koupil ten druhý případ? Dobře, kdo by si to nekoupil vůbec? To si to nestihl přečíst, tak nechci. Jo, tak vy čtěte. Já se zvám kyně znova, čas máme. Takže první složení pořád přetrvává. Aha, druhý složení. Super. Tipnete si podle toho složení, co by to mohlo být za výrobek? Aspoň skupinu? Jestli je to jako nějaký mlíko, nebo jestli to je máslo, nebo jestli je to salám, nebo co to může být?
nebo sýr. Jo. To je naše milovaná flóra, která je tak strašně zdravá. Problém u flóry oproti máslu, já potom mám nějaké zajímavosti, co se týče i mléčných výrobků a podobně, tak problém flóry a všeobecně margarínu je v tom, že tím, že jsou rostlinného původu, tak zaprvé nesmí být nazývan máslo, takže proto tam nikdy nevidíte, že flóra máslo. Za další mají určitou barvu, která musí být něčím vyhnaná, že jo? Protože není přirozená z mlíka. A musíte mít taky občas nějakou chuť. Protože ono slunečnicový olej moc chuti nemá, což to poznáte, když na něm něco smažíte třeba, že jo? Že jako sám o sobě olej asi moc nemá. Takže když se konete, kolik má jenom těch Eček a je to flóra, která je propagovaná jako, že je strašně zdravá, tak se nad tím člověk taky zamyslí, jestli by si ji vůbec koupil. Tak, dostáváme se trošku zajímavostem. Můj manžel říká, že jsem strašný fanatik, protože jsem ho na začátku, když jsme spolu začali chodit, donutila, aby chodil po obchoďáku a koukal se na vajíčka. Koukal se na všechny vajíčka z balení, protože mám profesní deformaci v tomhle tom. S těma vajíčkama. Na krabici je napsáno česká vejce a vyrobeno v České republice. Myslíte, že to je směrodatný? Že to je na té krabici? Ne. A to je totiž místo balení. Balení těch vajec. Ty vejce ty můžou být úplně z nějakého státu, plácnukyně z Německa, opravdu ze zmiňovaného Polska, odkudkoliv jinut, ale balení byly v České republice. Proto se to může nazývat česká vejce a proto na balení máte napsáno vyrobeno v České republice. Jak zjistíte, že vajíčka jsou z Čech nebo z Polska nebo odkud? Musíte si prohlídnout každý vajíčko. To znamená, že první máte na vajíčku vždycky napsané číslo. 1, 2, 3 nebo 0. To máte takhle v té části dolní. To je podle chovu. To znamená, že jednička je ve velkém výběhu, dvojka je v halách, trojka je v klecích, nulka v ekologickém zemědělství. A já bych řekla, že strašně se teď propaguje to, že chceme, aby slepičky byly ideálně z ekologického zemědělství nebo úplně ještě dobře ve volném výběhu. To znamená, aby měly jedničku nebo nulku. Tam je trošku svízel. Ono pro ty slepičky je to dobře. Takže kdo má rád zvířátka, super, já to podporuju, dobrý. Problém je trošku s člověkem. Protože oproti tomu krecovému chovu ty vajíčka padají do slepičího trusu, rovnou, že jo, protože ty tam jsou, běžně ty slepice v tom žijou, tím pádem se na ně lepí salmonela a na těch vajíčkách zůstává, protože vajíčka se nesmějí mít, protože oni mají polupropustnou skořápku, takže vajíčka, když jdou z výroby, tak není tam nějaká paní, která by řekla, a hele vejce, a drhnu to kartáčem a posílám to dál, a hele vejce, a drhnu to kartáčem a posílám to dál. Klecový chov, tam je to pro ty slepičky blbý, protože tam jsou naměstnaný v těch klecích, že jo, je jich tam hodně, ale ty jejich vajíčka jdou rovnou na pás. A z toho pásu potom jdou někam do těch krabic. To znamená, že tam je mnohem menší riziko toho, že na sobě budou mít právě tu zmíněnou salmonelu a tím pádem, že se nakazí člověk. Takže sice volný chov super pro slepičky, ale pro nás hůř. Klecový chov hůř pro slepičky, pro nás trošku líp. Potom samozřejmě záleží na skladování a podobně, kdy se to může rozvinout, nemusí rozvinout a podobně, ale to je ta první část. Potom na vajíčku máte právě kód země, kdy teda CZ je Česká republika, SK máme Slovensko, PL máme Polsko. Poslední dobou se hodně setkávám právě s tím, že na krabici je Česká republika a vevnitř polský vajíčka. Můžou se dokonce i míchat, protože samozřejmě na té balírně přichází vajíčka z různých zemí. To znamená, že když otevřete krabici, může se vám tam stát, že 5 vajíček bude z Polska, 2 z České republiky, 3 o někoho z Maďarska. Není to problém. Může to tak být. A potom máme 4-místní kód, kdy teda to je zase kód toho určitého chovu. Takže opravdu já jako magor jsem donutila manžela, aby chodil a každý vajíčko obracel, aby na něm bylo to CZ-ko. Takže takhle. Trvanlivost vajíček je 27 dní. S tím, že je přímo daný to, že ty vajíčka jdou někam do nějakého obchodu a musí být zaručeno, aby u toho zákazníka byly alespoň 7 dní před uplynutím té trvanlivosti. To znamená, že pro nás jako zákazníky můžou ty vajíčka mít trvanlivost třeba jenom 7 dní. Přestože na tom obchodě můžou ležet, v podstatě oni žijou zůstanou tak týden u toho producenta, takže třeba 21 dní můžou ležet klidně na regále.
samozřejmě ty, co ty vajíčka doplňují, mají za úkol, aby dávali ty vajíčka s tou nejnižší trvanlivostí, nebo měli by jim za úkol, aby dávali ty vajíčka s tou nejnižší trvanlivostí dopředu a s tou nejhorší trvanlivostí dozadu. Tak je to se všema potravinama, protože když udělali se teda nějakého obchodňáku, tak to tam přímo vidíte, že chcete-li něco, co má nejdelší trvanlivost, sáhněte si dozadu do regálu, protože tam většinou bývá ta největší. Setkala jsem se s tím opravdu hodněkrát. Protože to je správný úkol toho, kdo to doplňuje. Že by měl všechno to, co je z menší trvanlivosti, co končí zítra, pozítří, popozítří, šoupnout dopředu, aby se to prodalo, a ty, co jsou díl, tak by měl šoupnout dozadu. Tak. A nesmí se samozřejmě vajíčka teda umít. Ano? Chci se zeptat na technologie v těch halách, jestli je to jako kompromis mezi tím šťastným prostředičku a zdravým prostředikem? No, já bych řekla, že v podstatě jo. Protože tam, že je, oni jsou tam v takových ohrádkách, dá se říct, taky namačkaný a chodí někdo, kdo to teda jako vyzbírává. Takže to není přímo na pás. Občas to může být, ale hodně málo, že by to šlo nějakého žlabu, ale je to lepší, když v tom ekologickém zemědělství, kde chodí někdo jednou za dva dny a pozbírá to. A můžu se ještě zeptat, na tom vajíčku nějak vyznačená třeba na tom snosu nebo něco takového, podle čeho bych se já mohla pít té krvanlivosti? Na vajíčku ne. Na té krabici jsem dokonce teď objevila, že na jednom to bylo napsané, že teda bylo to datum trvanlivosti a bylo tam, že k rukám zákazníka do. Takže tam bylo jasný, že třeba já nevím, 21. se to smí naposled prodávat a 28. končí trvanlivost. Ale jinak se toho na tom vajíčku nedopíjíš. Pokud dostanu ty vajíčka smíchaný, jak jsi říkala, nemám šanci z těch, který se dneska zjistí, který. Ne. Tak, masní a mléční výrobky. Kromě veganů a částečně vegetariánů nakupují všichni. Tady jsem chtěla vypíchnout rozdíl mezi šunkou standardní, výběrovou a nejvyšší jakosti. Každý víme, že to je věc kvality, že jo? Že standardní má nejnižší kvalitu, potom máme výběrovou, potom máme nejvyšší jakosti. Tady je to určené zase legislativou a je to podle poměru takzvaný čistý svalový bílkoviny. Čistá svalová bílkovina je to, že to maso, který máme, se skládá z různých složek. Hodně procent je tam například voda, pak je tam tahle ta čistá svalová bílkovina, což je zase soubor různých bílkovin, tuky a podobně. Čím vyšší procento je použitý ty čistý svalové bílkoviny v tom daném výrobku, ty dané šunce, podle toho je. To znamená, standardní šunka má 10%, výběrová má 12% a nejvyšší kosti má 14%. I tak to není žádný super terno. Pokud je na výrobku napsaný, že 100 gramů bylo vyrobeno ze 150 gramů masa, ještě to neznamená, že těch 150 gramů masa obsahovalo nejvyšší procento z čistý svalový bílkoviny. Protože se to samozřejmě dá různě odfiltrovat, dá se to při té výrobě různě oddělit, můžou to propláchnout vodou, máte bílkovinu v háji, spousta různých variant. V uzeninách máme obsah sody až 4%. To je vždycky oblíbený. Já vždycky říkám, že správně má člověk sníst maximálně 5 gramů soli za den. Pokud si vezmu salám, který obsahuje 4%, dám si 100 gramů toho salámu, tak z toho 4 gramy jsou ty soli. Jo? Jednoduchá matematika. 100 gramů rovná se 100%, z toho 4% jsou 4 gramy. K tomu si dám jeden rohlík a mám denní dávku splněnou za jednu svačinu. Za 100 gramů salámu a jeden rohlík. Je to zase daný legislativou, oni můžou obsahovat až 4%. A dost často obsahují, protože sůl působí jako stabilizátor. Dostáváme se k tomu máslu, o kterém jsem mluvila u té flory. To je taky daný legislativně. Že všechno, co se nazývá máslo, musí obsahovat alespoň 80% mléčného tuku, to znamená živočišného tuku. To znamená, to je třeba aféra s pomazánkovým máslem, který se nesmí jmenovat už máslo, protože pomazánkové máslo je směska živočišných a rostlinných tuků a neobsahuje 80% toho mléčného. Takže proto už se pomazánkové máslo nesmí jmenovat máslo, nýbrž většinou se jmenuje pomazánkové v dnešní době. Cokoliv, co obsahuje méně jak 80%, není máslo. Podobný příklad je se sírový, to znamená, když koupíte nějaký výrobek, třeba jsou takový ty sírový šmák a různý takový ty mističky, sírový a tak, kde máte to vajíčko a ty pátky toho síra a podobně a jmenuje se to sírová miska, tak ta sírová miska by správně měla obsahovat alespoň 50% síra.
To znamená, že má-li ta miska 200 gramů, tak aspoň 100 gramů z toho musí být sýr. U tavených sýrů je to 5% laktózy, což se souvisí s obsahem vlastně mlíka nebo mléční součásti. Ve chvilce, kdy to taky hodně teď můžete vidět, že už se na tavených sýrech ten sýr nemenuje tavený sýr, ale tavený sýrový výrobek. Hodně často to je a je to právě proto, že ten výrobce není schopný deklarovat 5% laktózy. To znamená menší podíl mlíka v tom sýru. Pivo, naše oblíbené plzeňské. To je spíš jenom taková jako perlička, že vlastně ty stupně, které jsou tam napsané, takže nevyjadřují obsah alkoholu, koncentraci alkoholu, ale vlastně extraktu sladu v původní mladině. Takže lehký pivo má 7%, výčepní 8 až 10, ležák 11 až 12, speciální pivo 13 a většinou tmavý 18. Třeba takový master většinou má tu 18. Já bych si chtěl zeptat, tady je pivo letu mezi znakem procentu. No, to je právě ono. V podstatě 7-stupňový pivo nemá 7% alkoholu. A oni mezi tím jako procentní převod. Ne, někde jenom o ten znak. Někde o to, že máš ležáku 11 až 12%. Ale jo. Jako stupně, tak jste pivo. Jo. Jo, protože to je vlastně jako 7% toho extraktu sladu. Ale je to vlastně 7 stupňů, když to tak řeknu. Jo? Takže zase podle toho, kolik vlastně obsahuje toho sladu, ne kolik obsahuje alkoholu, tak podle toho je to druh piva. Existuje strašné množství různých aplikací, různých i webových stránek. Ono se to strašně propírá, protože všichni strašně zdravě chceme žít a žijeme. Takže máme fair potravinu, máme potraviny na pranýři, kde si co si. Dřív existovala krásná aplikace, která se jmenovala Nutri Atlas. Dneska je to právě fair potravina, kde si můžete najít buď jednotlivý Ečka, a jo, zadáte si E a něco a ono vám to vyplivne. Jak se to jmenuje to Ečko, že to je, já nevím, kyselina mléčná, jakou to má rizikovost, oni tam je krásně barevně označený, že zelená je dobrá, oranžová je průměr, červená je špatně. Může vám to i napsat, co to způsobuje, proč se do výrobku přidává, což se mi strašně líbí, protože jak se říká, třeba u těch masných výrobků se hodně přidávají dusičitany kvůli barvě. Dusičitany, aby ten salám byl růžovej. Snaží se to skrouhnout, ale zatím jim to moc nejde při té výrobě. A je to věc, která je v každém salámu. Protože to musí být, aby to tu barvu vůbec mělo, protože by to nikdo nekupoval, protože by to bylo jak by ty zelí, plně světloučký. To se třeba všimnete u krutých šunek. Ty jsou úplně až bílý. Takže fair potravina to má hezky udělat. Takže buď Ečka, nebo si tam zadáte určitou potravinu a ono vám vyjede, jaký jsou v tom Ečka. A zase, jakou mají tu rizikovost, jak se jmenujou, proč se tam přidávají a podobně. Tak, to máme tohle a já nevím, jestli jsem na něco nezapomněla a byla jsem asi docela rychlá. Trošku. Bio. Bio se smí dávat na výrobky jenom ve chvíli, kdy to je produkt ekologického zemědělství. Aby to byl produkt ekologického zemědělství, má to zase podmínky. To znamená, že na tom daném, řeknu třeba poli, se nesmí po nějakou dobu pěstovat třeba obilí, který bylo někdy třeba hnojený nějakou chemikálí. Po určitý, třeba po dobu 10 let. Ale stahuje se to třeba i na okolní pole. To znamená, že ani v okolních polích nesmělo být za posledních 10 let pěstovaný obilí, který bylo chemicky ošetřen. Zjednodušeně řečeno. Hodně často se stává, že na nějakém výrobku je napsané, že to je biopotravina. Ale nemusí to být biopotravina. Protože to není právě ten produkt toho ekologického zemědělství. A je to tam jenom proto, že to teď strašně frčí a všichni si kupují biovýrobky. Je to věc, která by se měla postihovat. Hodně by se měla postihovat. Ale řekněme si rovnou, kdo přijde do obchodu, řeší, jestli to, co je napsané bio, jestli je skutečně bio a jestli tím pádem má ten daný výrobek někam hlásit. Já myslím, že z vás asi nikdo. Že vezmete bio a hotovo. Takže tam samozřejmě ten výrobek by měl být dražší, už jenom z toho důvodu, že je tam složitější výroba toho určitého výrobku. Když jdete na farmářský trh, taky to není bio. Každý si říká, já jdu na farmářský trh, koupím si tady nějakou bio kachnu. Není to bio kachna.
Protože to, že si ji pěstuju někde doma, klepnu ji a prodávám ji na trhu, neznamená, že to je bio. Že to neprošlo chovem. To by muselo být prostě zase. Musela by být na nějakém prostředí, kde jí nebylo hnojený, nebylo chemicky přidávaný, nedávalo se jí žádný chemický krmivo. Takže tím pádem ta kachna nerostla rok, ale rostla dva třeba. Takže bacha na tohle ty bio, nemusí to být vždycky úplně pravda. A ještě mě napadla jedna věc ke kvalitě. Protože jak jsme se bavili na začátku, na základě čeho si kupuje ty výrobky, jestli na základě ceny nebo kvality, tak nikdy neznamená, že vyšší cena znamená kvalitnější jídlo. Tak to taky není. Protože třeba případ je takzvaných privátek. Privátky to jsou výrobky, který má určitý obchod, to znamená třeba Albert má Basic, Lidl má svoji privátku, Kaufland má svoji privátku. Je to takový to označení, který vidíte, že aha, tohle to je stejná, to patří k tomu danému obchodu. Tam je celý proces toho, jak ten daný řetězec, jakým způsobem se vybírá výrobce té potraviny. Oni dají podmínky, které musí splňovat výrobce. Oni vypíšou nějaký tender, který prostě kam vyhlásí, ano, my chceme, aby se nám vyrobili jogurt, chceme, aby měl tyhle a tyhle parametry a chceme, aby měl takovouhle cenu. Nejnižší. Pak se různě, že ty výrobce předhazují v tom, kdo dá nejnižší nabídku a ten to dostane většinou. Ale ten výrobce musí splňovat ty parametry, které ten daný řetězec splnil. A hodně často je to, že když se podíváte do té určité fabriky, kde se ty potraviny vyrábí, oni nemají zvlášť linku na privátky a zvlášť linku na svůj normální výrobek. Většinou je to jedna a ta samá linka. To znamená, že potom zjistíte, že hele, tenhle salám vyrábí, a teď opravdu plácám, vyrábí Schneider pod svojí značkou Schneider, ale na druhou stranu to prodávají jako privátku třeba Albertu, kde je na tom Basic. Ten výrobek je jeden a ten samej. Ale když ho koupíte jako Basic, tak vás stojí 20 a když ho koupíte jako Schneider, stojí vás 30. Takže ne vždycky ta cena znamená nižší kvalitu. Zjistíte to docela hezky, pokud teda byste si zase četli ten obal, tak to zjistíte podle toho, že vidíte hodně často buď podle toho EAN kódu, protože občas se stává, že zůstávají stejný jak tam, tak tam. Podle výrobce, protože ono většinou, když se všimnete na těch privátkách, tak je tam napsané, že to je vyrobeno pro. Vyrobeno pro Ahold, vyrobeno pro Tesco, vyrobeno pro. Takže tam vidíte jasně, že tam není výrobce, že jo. Můžete se řídit, jak se říká, třeba tím oválem. Řekne si, aha, CZ-ko, dobrý, tak má aspoň záruku to, že to nepřišlo od někud opravdu z nějaký, já nevím, třeba Indie. Co se týče, teď mě ještě napadlo, když odbočím, s těma Ečkama. Já jsem věděla, že jsem na něco zapomněla. Tam strašně stačí používat selský rozum. Protože ve chvilce, kdy mám nějakou potravinu, která je třeba tepelně ošetřená, právě třeba pivo, tak když se kouknete na pivo, tak normální klasický pivo, který v sobě má alkohol, a je pasterovaný, v sobě nemá žádný Ečko. Protože tam je ta trvanlivost zaručená tím, že je pasterovaný, to znamená, že je tepelně ošetřený a je to zaručený tím, že tam je alkohol. To samé třeba s neslanýma výrobkama. Výrobek, který je slaný v medu. V medu by absolutně neměl by žádný Ečko. Co by tam dělalo? Med sám o sobě je tak strašně sladký, že to zničí všechny bakterie. Tak to je. Takže třeba jakmile mám med a mám na něm nějaký Ečka, tak je to pro mě znak toho, že tam jsou nějaký příměsi a já si ten med nemám kupovat, protože tu chvilku ten med není kvalitní. Protože med má být prostě med, že jo. Takže to je zase s těma Ečkama. Takže spíš na to selským rozumem. Takže ve chvilce, to je to, co jsem říkala s tím mlékem. Když mám mléko a mám tam E něco, tak je to pro mě špatně, protože mléko je prostě mléko. Co bych tam přidával? Mléko je pasterovaný. Dokonce vysokou teplotou. Takže má tu trvanlivost danou tím, že bakterie už byly zabitý. Proč bych tam měla nějaký Ečko udržovací? Fajn. Já vám děkuju, že jste tu vydrželi. Já jsem to tak vypálila trošku jako kulomet. To je tak, jak jsem přemýšlela nad tím, co vám všechno chci říct. Máte nějaké otázky? Když budu vědět, tak zodpovím. Mě by zajímalo, co si říkala, že třeba nekupuješ ty polský vejce. Znamená to, že fakt těm polským výrobkům by se člověk měl vyhýbat. Jak bych to řekla, aby to neznělo se blbě.
Já vím to, že žádná jiná země nemá tolik pruserů, co se týče toho, že se museli někde zastavovat. Třeba ty polské vajíčka neustále běží médiem a to, že tady ten chov musel být zavřený, protože tady tahle ta várka vajíček musela být zavřená, protože salmonela. Tahle ta musela být zavřená, protože tohleto. Já si přiznám, že tím polským výrobkům moc nevěřím. Takhle. Věřím tomu, že výrobky, které se vyrábí v Polsku a prodávají se Polákům, takže jsou úplně jiné kvality, než které Poláci posílají k nám. To znamená, já třeba i vím, že byly hermelíny, v kterých byly červy. Protože oni prostě nedokážou udělat dostatečnou trvanlivost. Samozřejmě svůj vliv na to má třeba přeprava. Já, jak jsem říkala o tom, jak ty lidi reklamují ty výrobky před tím datem minimální trvanlivosti a podobně, ono potom se strašně vyhodnocuje to, jestli byl dodržený třeba tepelný řetězec. To znamená, že vajíčka, teď jsem si vzpomněla díky tepelným řetězci, a že třeba konkrétně ty vajíčka, tak ty mají být uchovávan při stabilní teplotě do 18 stupňů. To znamená, nemusí být v ledničce. V ledničce máte 7. 4 až 7 většinou. To znamená, že můžou být kde, můžou být třeba ve sklepě. V tom obchoďáku můžou být někde. Oni to řeší tím, že vajíčka šoupnou, jak máte chladáky, tak vám to šoupnou vedle chladáků. Ale to, že tam máte nějakou, kudy projíždí neustále ty s těma vozíkama, s tím doplňováním tím zboží, neustále se tam větrá, protože jsou tam otevřené dveře, takže tam máte průván a teplota není stabilní, to už nikoho nezajímá. Oni dodrželi 18 stupňů. Ale tam je přímo zákonně napsané 18 stupňů při stabilní teplotě. To znamená, že potom se určuje u těch výrobků, jestli byl dodržený ten řetězec, jestli ten salám, který měl být v té ledničce, jestli celou dobu od toho výrobce až po celou dobu přepravy, až po dobu, kdy to bylo u toho daného třeba marketu, jestli to bylo při té ledničkové teplotě. Všimněte se hodně často, že třeba na rokycanský Tesco má vyskládané palety venku se zbožím. A nikoho z těch zaměstnanců nezajímá, jestli na té paletě jsou zrovna salámy, anebo sejry, anebo jestli tam zrovna má, já nevím, věci na pískoviště. Mělo by, ale nezajímá. Děkuji. Takže nevěřím polským potravinám. Já bych se zeptal, když na Česu je napsáno 100% Jules, tak proč není 100%? No, to je právě přesně ta chyba, což by nemělo být. Správně by nemělo být na JUSu napsáno, že to je 100% šťáva, ve chvíli, kdy tam skutečně není 100%. To znamená, že tam neměla být žádná voda, že jo? Otázka zní, kolik by takový JUS stál reálně, když by byl opravdu pomerančový. A měla bych tam vymačkat víc jak kilo pomerančů. No, minimálně, že jo? Tam zrovna u těch JUSů si myslím, že tam s tou cenou je to hodně, hodně takový, že čím je ta vyšší cena, tak tam se dá čekat, že tam možná bude i větší obsah. A ono, když se potom podíváte na ty JUSy, tak občas třeba, myslím, že Relax to má nahoře napsáno, že je to, já nevím, pomerančový JUS a nahoře máte napsáno mrkovový, brkev a jabko je nejčastější teda, takže mrkový, jablečný, pomerančový koncentrát. No. Tak. Se to pak skrytá s tím koncentrátem, se dostává vlastně stejný koncentrace, kdyby to bylo přímo vyšťavené. No, oni vezmou, že jo, tak, přesně, oni vezmou nějakou, jakoby, nechci říct, že přijde chemickou náhražku, ale vezmou nějakou část, naředí to vodou a nazdar. Což je ale pochopitelné, že jo, už kvůli té technologie by nebyla podobně, že by se zapadně vytransportovat, tak to radši se budou stavu, by se to hodně projevilo. Jem to vyplo? Hodně by se to projevilo na ceně, protože ve chvíli, kdybyste opravdu tam měli mít 100% šťávy, tak to prostě, vemte si, když si kupujete fresh někde, nějaký kavárně třeba, tak kolik za ten kelímek dáte toho freshe? 50 třeba a je to dvoudecka, tak potom přece nemůže stát 25 korun pomerančový džus, který by byl 100% ze šťávy. Je tam kvalita. Ohledně těch pomerančových mrkových koncentrátů, to viděla jsem to někdy přímo u čistě pomerančového džusu. Podle mě to je hlavně domena takových těch exotičtějších příkladů. Multivitaminů hodně často, tam je hodně mrkev, hodně. Mrkev, jabka. Jasně. Čistě u pomerančového, ale já mám pocit, že jo, že jsem tam viděla taky jabko, pomeranči frknutý. Takže potom smutný, ano, když si člověk opravdu koukne a pomerančový džus, tak si to veme a pak nakonec vlastně sečte to složení a zjistí, a na prvním místě mám mrkev. Jo. Ano, tam píšou, že jsou banánové a vždycky jsou banánové obleční, no. Ještě do tomu pomerančovým džusu. Je tam velký rozdíl, pokud je vyrobený z koncentrátu, když to bude koncentrát pomeranče.
a prostě se to na dopravu skoncentruje a pak naředí vodou? No, trošku jo, protože já mám třeba k tomuhle tomu úměru s Coca-Colou. Protože je známý, že Coca-Cola, která je, tak je úplně jiná, jaká je v plechovkách, úplně jaká je ve flaškách a podobně, protože originální recept je někde v Americe, kde dělají ty koncentráty, ty Coca-Coly, a pak to rozváží do těch fabrik, kde se to ředí. A podle toho se to dává potom do plechovek a podobně. A s těma džusama je to samý. Takže on je strašný rozdíl, když vezme tu šťávu, která se teda musí přepasterovat a podobně, že jo, takže zase s tím je práce. A vyvou ten koncentrát a rozředí to tamhle někde v Německu, rozředí to tamhle v Čechách, takže zase tam je taky rozdíl. No, záleží na vodě, že jo? Taky. Ještě nějaká otázka? Dobře, tak jo. Jak může věřit tomu, co je napsaný ve složení? Chodí zase kontroly, chodí veterinární inspekce, čojka a podobně, který zase dělají analýzy těchto potravin. A ve chvíli, kdy ten producent tam má napsaný, že tam je tolik a tolik něčeho, nebo má tu řadu a není to tak, tak zase jsou za to strašně vysoké pokuty. To znamená, že výrobce většinou se snaží, aby to dodržel. Protože potom by dostal dost několika řádek milionů, dost masnou pokutu. A oni opravdu jsou důslední, takže oni nemají plus minusy. Oni prostě jedou, když je tam sem prostě 15%, tak tam musí být 15%. Laboratorně. Oni se dělají laboratorní analýzy. Tak. Jo, ale vlastně všechno se dělá laborkou. Takže oni vezmou opravdu salám a rozeberou jednotlivé ty složky. Jo. Ono je to strašně zajímavý obor, takový potravinářství. Strašně takový široký a člověk, když by tomu fakt chtěl jako rozumět, by musel hodně vědět. Já se potravinářství dělám, studovala jsem to a stejně nevím úplně všechno, co bych chtěla. Ale je to fakt strašně zajímavé zjistit, jak se vlastně ta potravina dělá. To, když byste měli možnost se podívat někam do nějaké továrny na exkurzi třeba, oni nechtějí, ale kdybyste měli tu šanci, nebo myslím, že potraviny na pranýři streamujou. Přímo z určitých fabrikami pustili a tam to vidíte, oni to tam krásně vypráví, jak se to vlastně vyrábí. Jo, ty jednotlivé potraviny. Fakt se na to koukněte, je to zajímavý, protože pak třeba zjistíte opravdu, že hele, já tady mám 4 Ečka, ale musím je tam mít, protože já bych to nevyrobila. Mě by to nedrželo při sobě, nebylo by to vůbec trvanlivý, protože uzením, když to uzním nějakým studeným kouřem, tak ani ty bakterie nezabiju. Jo, že zase na druhou stranu musíme pochopit trošku ty výrobce, protože oni to tam musí dát. Protože jinak jako by celám vydržel jeden den. Třeba. Ještě nějaký dotaz? Já myslím, že už jsem čas i překročila asi. Ale klidně ještě zodpovím. Nikdo nic? Jak se koukáš na ty farmářské potraviny nebo farmářské trhy? Já už jako farmářské trhy jsou to tak, že podporují logány, ale vidíš tam ještě nějaký jiný benefit? Já se přiznám, že moc ne, protože právě říkám, pro mě to není záruka toho, že ta potravina je lepší, protože já přece nevím, čím ten tonda ty slepice krmil. Takže když si ji koupím, tak já nemám zaručení to, že z farmářského trhu ta slepice je lepší, než když si ji koupím od někoho z výroby, nebo kuře, pažitku. Jak já můžu vědět, že to tonda nepřihnojou je nějakou chemikálí? Na farmářském trhu on nemusí na to mít žádný list o tom, že ano, já jsem to nepřihnojoval. Není tam možná větší jistota potom od velkého výrobce, který musí splňovat nějaký A zase není lokální, že jo. A zase potom trošku to řeší právě klasa regionální potravina. Olomoucký tvarůžky třeba mají. Ty mají přímo na sobě, že jsou regionální potravina, protože se vyrábí strašně dlouho. Pardubický perník to má. A tam mám zaručený, že už já nevím, 20 let ho vyrábí na stejném místě, stejným postupem a že by měl mít nějakou kvalitu. Ještě nic? Nic? Dobře, tak já vám děkuju, že jste vydrželi.